Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představíme online projekt GIFT a povídat si budu s paní ředitelkou Karolínou Fojtíkovou a s její kolegyní Klárou Bednářovou. Dámy, hezký večer. Dobrý den, děkujeme. Dobrý den. Děkuji, že jste přijali pozvání do pořadu Neziskovky GIFT. Čím dál častěji se to na internetu objevuje, že když si pořídím něco na online, budu online nakupovat přes váš portál GIFT, tak určitá částka půjde na dobrý skutek. Je to tak? Je to přesně tak, jak říkáte. Tak, mě zajímá, kdo vlastně s tím projektem přišel a proč? Ten projekt vznikl v roce 2015 a založili ho naši kolegové. Petr Páluš, Igor Třeslín a Martin Chalupecký. A tehda to bylo tak, že oni viděli, že něco podobného funguje v zahraničí. Myslím, že ve Švédsku se inspirovali. A tam vlastně podobný projekt fungoval pro sportovní organizace. A oni si řekli, že vlastně u nás nic takového nemáme, tak projekt založili. Je to skvělé, protože Češi lidé obecně rádi utrácejí a v době koronaviru jsme se navykli víc nakupovat na internetu. Každopádně já jako běžný nakupující uživatel na internetu budu chtít si udělat radost, ale zároveň tím nákupem budu chtít udělat radost tak nikomu jinému. Tak co mám udělat v praxi? Stačí vlastně, že když před nákupem půjdete na naše stránky na www.gift.cz, tak tam si zvolíte vlastně neziskovou organizaci, kterou chcete podpořit a potom e-shop, na kterém chcete nakoupit. A prokliknete se do toho e-shopu a potom vlastně už nakoupíte, jak jste zvykla, s tím rozdílem, že část té útraty půjde té organizaci, kterou jste si vybrala. Takže nemusím stahovat žádnou aplikaci? Nemusíte, ale můžete. Ale není to aplikace, ale je to vlastně rozšíření do počítače, které se můžete stáhnout na našich stránkách a vlastně ve chvíli, kdy vy budete mít tady tohle rozšíření, tak potom, když si potom zadáte nějaký e-shop, tak už vás to automaticky upozorní na možnost, že vlastně můžete podpořit nějakou organizaci. Když nakupuju ve svých oblíbených online obchodech, například s kosmetikou, s módou, a půjdu na platformu GIFT, najdu si tam tu neziskovou organizaci, které chci pomoct, zároveň si tam najdu ten obchod, nebo budu tam hledat ten obchod, na který jsem zvyklá, který mám ráda, a on tam nebude. Ten obchod. To se může stát. V současné době máme něco kolem 2000, ale určitě najdete alternativu v tom odvětví. Jaké obchody vlastně máte v nabídce? 2000 vím, že je hodně, ale třeba takové ty nejznámější. Je to například MOL.cz, Knihy Dobrovský, Superzo, Spokojený pes, spousta. Booking. A Lidl.cz teď nově. Ano. I Lidl.cz máte? Ano, teď nově, no. To je skvělé, zrovna tam budu přítelovi kupovat vánoční dárky, tak to spojím to přes. To budeme rádi a vámi podpořená organizace, tak to budeme ráda. Tak to je skvělý. V té praxi potom, já když si vyberu tu organizaci, tak jak to vlastně je uděláno, že já nezaplatím v tom online obchodu ani korunu navíc, ale přitom ta nezisková organizace dostane určitý obnos. Pro ty e-shopy je to vlastně způsob, jak získávají zákazníky. To znamená, že my jim vlastně přivedeme takhle objednávku a oni nám za to, že jsme jim takhle přivedli toho zákazníka, tak zaplatí provizi. A to vlastně potom jde z poloviny té neziskové organizaci a z poloviny k tomu, aby vlastně GIFT mohl fungovat a rozvíjet se dál. Ještě jednou, prosím. Vy když nakoupíte na tom e-shopu, ano, a nakoupíte přes GIFT, ano, tak vlastně GIFT tomu e-shopu přivedl zákazníka. A za tady tu objednávku, tak e-shop vlastně dá GIFTu provizi. Aha, a kolik je ta provize? To si vlastně každý ten e-shop určuje sám, ale je to většinou kolem 10%, nebo do 10%. No, ale liší se to. A jinak třeba na mě osobně už, když nakupuju, nebo když si něco hledám, chci si něco koupit, tak pokud je, tak se, nebo vyberu si spíš e-shop, který je zapojený na GIFTu, aby tam byla ta přidaná hodnota, že můžu podpořit nějakou organizaci. Takže na mě osobně to třeba platí a funguje to. Opravdu hledám ty alternativy a většinou jsou.
Těch 10% jste říkala, že bývá zpravidla ta provize nebo ta částka z té ceny. Liší se to, každý e-shop si to právě určí vím, sám. Vím, jde mi o to, já když půjdu na ten online obchod přes Gift, budu vědět, kolik ten obchod dá těch procent té neziskové organizaci? Budete vědět to procento. No, to se tam vlastně vždycky i zobrazí, zvlášť pokud máte to rozšíření do počítače, tak to tam už na vás vyskočí i přesné, nebo přesná částka, to procento. Máte představu, kolik vlastně peněz přijde přes Gift denně díky online nákupům? Ono se to hodně liší. Záleží také, v jakém jsme období. Třeba teďka před Vánoci je těch nákupů víc, to jde vždycky poznat. Ale jsou to stovky nákupů denně. A řekla bych, že průměrně ten příspěvek za ten nákup, samozřejmě to záleží, jestli si nakupujete dovolenou anebo tričko, ale průměrně je to několik desítek korun z toho jednoho nákupu. Kolik neziskových organizací máte v Giftu aktuálně v nabídce? Tak dneska je to přes 5 000 neziskových organizací, takže jsme asi unikátní místo v České republice v tom, že na jednom místě opravdu sdružujeme nejvíce českých neziskových organizací. A nové se přidávají. 5 000. To znamená, že já, člověk, který nemá s neziskem zkušenosti, neorientuju se v tom. Já se v tom samozřejmě orientuju, protože dělám pořád neziskovky. Ale kdyby ne. Ale kdyby čistě hypoteticky, kdyby ne. Tak jak si tu neziskovou organizaci vlastně, podle jakých kritérií si ji mám vybrat? To záleží asi, co je člověku blízké. Jako v nabídce jsou organizace, které pomáhají zvířatům, které pomáhají starším lidem, nebo nemocným. Menšinám. Přesně tak. Jako je jich tam opravdu hodně, takže asi to záleží spíš, co je tomu člověku nějak blízké. Ale většinou, když člověk přijde na Gift, tak už je to skrz nějakou organizaci, takže ví většinou, komu chce jako pomoci. A kdybyste náhodou teda nevěděla, tak na stránkách gift.cz je i seznam, kde vlastně si můžete vybrat podle toho daného zaměření. Jsou tam například lidská práva, nevím, zvířata a tak tam na vás potom vyskočí seznam, ten si můžete projít, osloví vás nějaká organizace, vždy je u ní i napsáno ve zkratce, čemu se ta organizace věnuje, je tam proklik na jejich webové stránky, takže si můžete vybrat i takhle, kdybyste náhodou nevěděla. Děkuju za podrobný návod. Ještě bych se zeptala na to, když vlastně budu mít neziskovou organizaci, kterou budu chtít zapojit do platformy Gift, nebo do online projektu Gift, tak co vlastně musím splnit za podmínky? Ta organizace vlastně vyplní jenom jednoduchý formulář na našich stránkách. My si ověříme ty její údaje, jestli existuje taková organizace, jestli zaregistroval někdo, kdo v ní pracuje a podobně. A to je vlastně všechno. Potom ji schválíme v tom našem systému a tím pádem vlastně má profil na Giftu a lidé ji můžou podpořit. Jak dlouho je platný ten profil na Giftu? Dokud ho nezrušíte. Dokud ho nezruším, takže tam může být doživotně. Přesně tak. Jestli bude Gift fungovat, my doufáme, že bude, tak doživotně. Děkuju. Oslovují vás sami neziskové organizace? Vy asi nemáte nouzi o to, že byste neměli dostatek organizací. Každopádně, jak je to s e-shopy? E-shopy si sami podávají žádost, že chtějí patřit do online projektu Gift? Celý ten projekt funguje na bázi affiliate marketingu, takže tam to vždycky záleží na tom, jestli oni tady tu formu využívají. A pokud jo, tak jsou zařazeni v nějakém systému a tam se vlastně tímto systémem se my jednoduše už propojíme. Takže většinou to záleží, jestli oni využívají affiliate marketing. Ale stává se nám i, že se tam třeba někdo ozve, právě se jim líbí, co děláme a vlastně kvůli nám třeba se do toho projektu jako, nebo do affiliate marketingu zapojí. Já to ještě doplním, já jsem nedávno psala na blog článek o jednom e-shopu nebo o organizaci, která má svůj e-shop a moc mě to oslovilo, nějak jsme spolu komunikovali. Já jsem jim potom pořádně vysvětlila, co vlastně Gift je a tak. A taky z toho vznikla takhle spolupráce vlastně na bázi toho, že já jsem je sama oslovila, sama jsem o nich napsala článek na náš blog o neziskovém sektoru a oni se potom rozhodli připojit, že je zase oslovila to, co děláme my.
Děkuju. Posloucháte pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme organizaci GIFT a povídám si s paní ředitelkou Karolínou Fojtíkovou a s její kolegyní Klárou Bednářovou. Posloucháte pořád neziskovky na rádiu Applaus s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme online projekt GIFT a povídám si s paní ředitelkou Karolínou Fojtíkovou a s její kolegyní Klárou Bednářovou. Dámy, vy jste online. Máte také nějaké offline projekty? Letos se nám podařilo vyjít konečně z kanceláře a organizovali jsme vlastně celkem 3 akce. První byla na začátku března, to bylo v souvislosti se situací na Ukrajině, tak jsme v Olomouci zorganizovali jsme akci, která se vlastně byla složena z toho, že tam vystupovala skvělá romská kapela Terneťáve, prodávali se tam perníčky, nevím co, a lidi přišli, mohli dát dobrovolné vstupné a nakonec jsme tady touhle aktivitou vlastně přispěli Ukrajině 40 tisíc korun. To jsme vlastně zorganizovali už za týden od vypuknutí té války. A potom další třeba takovou akcí bylo, když jsme s Univerzitou Palackého spolupracovali na jednom, to se jmenovalo Veletrh míru. A to byl vlastně jarmark to bylo taky v souvislosti s děním na Ukrajině. No, tak třeba jsme tam vytvořili takovou velkou databázi volnočasových aktivit, kulturních aktivit, které byly v té době dostupné pro Ukrajince, pro ukrajinské uprchlíky, a potom jsme dělali ještě jednu akci, to zase byla už potom spíš o GIFTu. To bylo v souvislosti s tím, že jsme slavili vlastně 10 milionů, které se přes GIFT podařilo přispět, takže jsme opět v Olomouci uspořádali takovou akci, kde jsme vlastně pro organizace připravili workshop a potom takový jako doprovodný program. Byla tam třeba vystoupení různých osobností z nezisku. Vystupoval tam například Bob Cartouse a taky tam vlastně potom byl ještě koncert saxofonistky Kateřiny Janečkové, která vlastně taky má nějakou neziskovou organizaci. Tak to byla oslava 10 milionů přispěných přes GIFT a já asi můžu říct, že nám to tak vyhovovalo, jak se většina té naší práce odehrává v online prostředí. Tak teď jsme tak nějak vyšli ven, propojili neziskovky i, jak to mám říct, místně, fyzicky. A je to pro nás asi nějaký směr, kterým bychom možná mohli v budoucnu jít. Vy, když uzavíráte dohodu s tou organizací, jak s tou neziskovou, tak ale i s tím e-shopem, co z toho vlastně pro ty organizace plyne za závazky, co musí plnit? Dá se říct, že ty závazky tam nejsou žádné. My samozřejmě se snažíme pro ně chystat i nějaké propagační materiály, aby to pro ně bylo opravdu co nejjednodušší nástroj. Ale ty závazky tam nejsou. Jako je vlastně na nich, jestli to použijí nebo ne. Ale obecně se dá potom říct, že se na tom odrazí to, jak jim GIFT funguje. Protože samozřejmě, když o tom dávají vědět, tak ti lidi je prostě podpoří, protože zjistí, co je GIFT, zaregistrují se a třeba to používají také, a když o tom nikdo neví, tak je to těžké. Takže my jim vlastně poskytneme takový jednoduchý nástroj a oni tam můžou získat, až třeba organizace, která přes nás získala nejvíc peněz, tak 150 tisíc? No, to měř 150 tisíc. To jsem se chtěla zeptat, jaká organizace od vás získala největší finanční obnos, zároveň za jak dlouhou dobu? Nejvíc to, jak říkala Klárka, tak to byla organizace Kočky SOS. A ti jsou u nás, to teďka nechci lhát, ale myslím si, že od začátku, takže kdyby to bylo od roku 2015, tak těch 150 tisíc. Od začátku 150 tisíc. Myslím si, že jo. To je docela dost peněz. Za to, že vlastně je to nic nestojí, je to v podstatě platforma úplně zadarmo. Stačí, když to sdílejí na svých sociálních sítích, že vlastně lidé mohou přispět formou nákupu přes GIFT.
Zároveň mě ale napadá, jak rychle dostane ta organizace ty peníze, nebo s jakým intervalem je dostává. Tam to záleží na té organizaci. Ona vlastně, když se přihlásí na ten svůj profil na Giftu, tak vidí, kolik tam mají peněz, zažádají si o tu výplatu a potom vlastně už to proběhne. Ale záleží to na nich, když si oni vlastně zažádají do tady tu částku. Je to vlastně dost individuální u každé té organizace. Takže to taky běžný účet té neziskové organizace, který si řekne, hele, mám tam teď už docela dost peněz, ty bych mohla použít na to a na to, tak vás požádá a vy mu ty peníze vyplatíte. Je to tak, ale máme tam vlastně hranici z toho důvodu, že jsou tam taky nějaké, nebo aby to bylo prostě co nejjednodušší i pro nás, aby jsme nemuseli vlastně to množství výplat, kterých prostě není málo, tak aby jsme to jako nějakým způsobem zvládali, tak je tam vlastně stanovená hranice, která je 2000 korun. Jak se bráníte podvodům? Protože neříkejte mi, že vás neskusil někdo ošulit. Kolega říkal, že jo. Já si to teda nepamatuju, ale máme tam zavedený takový systém, že vlastně než proběhne nějaká výplata, tak vždycky si ověřujeme vlastně ten účet, na koho je veden, aby byl veden opravdu na ten spolek. Takže tímto to máme ošetřené a potom, když to odesíláme vlastně na ten účet, tak vlastně víme, že to je opravdu té organizaci. Teď mám okno. Chtěla jsem se zeptat, ale úplné okno. Jak to vlastně vaše online platforma celé zaúčtuje? Jaké vedete účetnictví? Organizacím se vyplácí většinou formou darovací smlouvy. A potom je vlastně i na nich, jak tady s těmi penízi vynaloží, jestli si dofinancují nějaké svoje projekty, nebo k čemu to využijí. No. No a teď mi řekněte, jo, vy teda přispíváte těm neziskovým organizacím, který nakoupí přes vaši online platformu, přes váš online projekt Gift. Z čeho ale vy jste placený? Protože vy jste tam zaměstnané oficiálně, nejste žádní dobrovolníci, takže musíte z něčeho ty peníze mít. Jak už jsem říkala, vlastně e-shop nám platí provizi za to, že my jim přivedeme zákazníka. Takže vlastně my potom tu provizi, dá se říct, z 50% posíláme neziskovým organizacím a z 50% používáme na náš provoz. Takže ta částka se půlí? Většinou ano. Ale potom vlastně chystáme nějaké speciální akce, třeba teďka v období Vánoc, kdy se třeba Gift vzdává té své poloviny a tím pádem navyšuje tu provizi pro ty organizace. Já bych možná ještě doplnila, že vlastně na denní bázi tam pracují nebo podílí se vlastně na tom chodu jenom 4 lidé a jinak my zbytek jsme vlastně brigádníci, kteří to máme. Jsou tam například studenti žurnalistiky, kteří píšou na blog. Je to i pro ně příležitost se něco naučit, ale na to, jak vlastně je ten projekt velký, tak jako tam nepracuje zase tolik lidí. No, no to jsem překvapená, protože já jsem čekala třeba aspoň 50. No. Gift totiž dostává poměrně zvučné jméno. Není to jenom o tom, že kdysi se někdo někde zmínil, ale dneska už je to vlastně běžný rituál toho nakupujícího, že se vlastně rádi slyšíme. Vybere tu neziskovou organizaci aspoň v mém okolí. Protože vím, že třeba lidé mi říkají, no já to nakupuju přes Gift, protože prostě si udělám radost sobě a chci udělat radost i někomu jinému. Je to super. My právě taky vždycky říkáme, že jako není nutné nakupovat víc nebo někoho prostě v někom podporovat ten konzum. Spíš naopak si říct, jestli nakupujeme, tak to pojďme udělat přes Gift a má to nějaký přesah, má to nějaký dopad. I když přispějete jenom 10 korun. Jak často vy nakupujete přes Gift? Asi vždy? No, já teď docela často, ale tím, jak si kupuju spíš drobnosti, tak se mi stává, že nepřispívám třeba nějaké úplně velké částky, ale zároveň si říkám, že kdyby to udělal každý, tak by z toho ta částka byla větší. Jo, a já už mám teda takovou tu giftí nemoc, že jako zásadně přes Gift. Giftí nemoc, to je hezký výraz. Když bychom šli do statistiky, tak v jakých obdobích lidé nejčastěji nakupují? Protože vy musíte mít asi i nějaký přehled toho, že vlastně kdy, třeba i v jakém ročním období, nebo případně i třeba denní čas, kdy lidé nejčastěji nakupují třeba během pracovní doby a tak dále a tak dále. Máte tyto přehledy? Máme. Co se týká roku, tak je to rozhodně kolem Vánoc.
nejslabší část roku bych řekla, že je přes léto, kdy jsou lidi prostě na dovolených a podobně. A co se týká dne, tak si myslím, že nejsilnější je to na večer. Na večer. Mm-hmm. Když lidi přijdou z práce. Sednou počítači ano, a začnou nakupovat. Vy máte také ale svůj blog a podcast. To jsou vaše vlastně novinky, na které bychom neměli určitě zapomenout. Blog. O čem píšete ve vašem blogu? No, my se zaměřujeme čistě na nezisková témata, nebo rádi aspirujeme na to, abychom se stali takovým veřejným hlasem neziskového sektoru v České republice. Vlastně píšeme o všemožných tématech, děláme rozhovory, píšeme reportáže, píšeme články a většinou tam nějakou hlavní roli hraje buď to nezisková organizace, která se věnuje něčemu zajímavému, něčemu inovativnímu, anebo například i rozhovory, to je potom s nějakou osobností toho neziskového sektoru. My bychom vlastně rádi, nebo využíváme toho, že na jednom místě sdružujeme tolik těch neziskových organizací, s tolika neziskovými organizacemi komunikujeme a proto to chceme i dávat nějak veřejně ven. K tomu se ještě určitě vrátíme. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme online platformu Gift a povídám si s ředitelkou organizace nebo platformy Karolínou Fojtíkovou a s její kolegyní Klárou Bednářovou. Neziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme online projekt Gift a povídám si s paní ředitelkou Karolínou Fojtíkovou a s její kolegyní Klárou Bednářovou. Dámy, kdo vám nejvíce přispěl za jeden nákup? Jaká to byla částka? Tyjo, za jeden nákup... Nebo kdo nejvíc přispěl, tak? Jo, vzhledem nákup to vám neřeknu přesně, to si nevybavuju, ale nedávno jsme se dívali, kdo přispěl jako přeskyt nejvíc celkově. A je tam uživatel, který takhle přispěl už přes 90 tisíc korun. Takže asi hodně nakupuje. Máte odhad, kolik toho musel nakoupit, za jakou částku? Když teda budeme vycházet z předpokladu, že 10% je provize? To si nejsem jistá, ale vím, že tam bylo spíš hodně drobných částek a jako hodně nákupů. To je skvělý, to by si skoro zasloužil nějakou speciální cenu od vás. Ale je to anonymní, předpokládám. Hlavně je super, že toho člověka to fakt jako nic navíc nestálo a 90 tisíc korun, no. Co když na Giftu nenajdu organizaci, která bych chtěla přispět? Můžete se jim ozvat. Ať se přidají na Gift. A nebo můžu je sama přihlásit? To asi nejde. No, při té registraci my si vždycky ověřujeme, že jako měla by ta organizace o tom vědět. Přijde nám to fajn, takže asi bychom to takhle jako nedoporučovali. Dobře, nebudu přihlašovat všechny neziskové sektory s firem CZ. Ale tak můžete jim dát vědět a oni se potom sami zaregistrují, když budou mít zájem, no. Určitě. Chápu. K tomu podcastu ještě zpátky. Nejenže mi teda fušujete trošku do mého pořadu, ale to přejdu. Jde mi o to vlastně, koho si tam budete zvát, na co se budete ptát a co je vlastně smyslem toho podcastu, který spadá pod Gift. No, tak my jsme ten podcast pojmenovali zpočátku hned Pijavice. Což byla taková asociace na to, když tady někteří politici a celkově panovalo, možná ještě panuje, takové veřejné povědomí o tom, že neziskovky jsou pijavice na veřejném rozpočtu. A ta naše idea byla taková, že jsme chtěli ty neziskovky, tu činnost, kterým se ty neziskové organizace věnují, tak jsme je chtěli přiblížit lidem. Prostě lépe vysvětlovat, co ta daná neziskovka dělá, lépe... to celkově tak nějak vysvětlit, vyzdvihnout ta témata, kterým se organizace věnuje. A proto jsme se rozhodli tak nějak jako zvedat témata, jako je třeba, nevím, jako hned první díl s Evou Dudovou o bezdomovectví v Praze, o zaměstnávání bezdomovců. Mluvili jsme tam o uprchlické krizi v Íránu. Mluvili jsme tam hodně o dezinformacích.
prostě témata, která rezonují v tom veřejném prostoru, ale zdá se nám, že se jim někdy nedostává zaslouženého prostoru. A vnímáme, že neziskovky prostě dělají ve spoustě případů úplně perfektní práci, ale myslím si, že kolikrát je to tak, že mají energii na to jako věnovat se té svojí práci, dělat ji prostě tak perfektně, jak to umí, ale potom jim třeba nezbývá prostor, čas, energie na to se propagovat. A taky spousta těch lidí v nezisku prostě se nechce tak nějak jako propagovat, nemají to, že jo, v popisu práce a tak, ale zároveň prostě důležitý tohle lidem vysvětlovat, aby prostě přestala panovat ta představa, že kdo pracuje v neziskovce, tak si chce nahrabat peníze, protože jako z našich zkušeností to jako neznám nikoho takového a nikdy jsme se s tím nesetkali. Naopak většinou to jsou jako neskuteční hrdinové a odvádí záslužnou práci, akorát o ní třeba nikdo neví. A z toho důvodu podcast. Skvělý. A hlavně poslední dobou, jak říkáte, politicky je to oblíbené dehonestující téma některých našich předních politiků. A to, že do toho strčí, do toho pytle té negace strčí všechny neziskové organizace, které jsou tady už spoustu let a dělají opravdu nezáslužnou práci, tak jsou vlastně tímto strašně degradovány. I můj pořad je tady od toho, zase zmiňuju fakt, že mi lezete do zeď. Však to je dobře, ale čím víc nás bude, tím přesně bude. Tak, přesně tak. Čím víc bude vlastně té propagace toho neziskového sektoru, tak tím lépe pro ty neziskové organizace jako samotné, protože upřímně ta doba nepřeje a lidé začínají šetřit, mají hluboko do kapsy a už ta dobročinnost sama o sobě vlastně není tak rozšířená, jako to bývalo dříve. Já jsem součástí jedné neziskové organizace a vím, o čem mluvím. A právě proto si strašně moc vážím vašeho online projektu GIFT, protože vy vlastně lidem do kapes nesaháte. Oni si do té kapsy sahají paradoxně sami, ale vlastně díky vaší platformě, říkám, udělají si radost sobě, ale zároveň i té neziskové organizaci. Takže je to opravdu skvělý projekt. Budeme končit. Zeptám se, dámy, na závěr. Je něco, na co jsem se nezeptala, co byste chtěli, aby tady dneska večer zaznělo? Jo, asi pokud nakupujete, tak nakupujte přes GIFT. Ono je to takové prvoplánové, ale přesně jak jsme říkali, fakt jako není potřeba nějak zvyšovat ten konzum a prostě nakupovat víc, než je třeba, ale když třeba to člověk už dělá, tak prostě může takhle tímto způsobem podpořit a nic za to nestojí, přesně jak to říkal. Vy nic, Klar. Já stojím za tím, co řekla Kája. Dobře, dobře. Dámy, moc děkuju, že jste přijali pozvání do našeho pořadu Neziskovky. Třeba se tady neslyšíme, nevidíme naposledy. Držím vám palce a ať se vám daří. Děkujeme za pozvání. Milí posluchači, to je pro dnešek všechno. Já se s váma loučím a příští týden opět ve 20 hodin na vlnách Rádia Applaus. Neziskovky.